Proč jsou filmy americký? Proč? Vy nevíte, proč jsou filmy americký? Protože lidi ty filmy dělají pro vás. Abyste nemuseli přemýšlet, abyste se bavili. Jasně, abyste se bavili. Udělají pokoji proto, abyste nepřemýšleli. Jasně. O vládě, o ničem. Přesně tak to je. A ty se... lidi za oporou. Ty to dobře víš. A každý to dělá. Vy se nedíváte na ty filmy. Protože Bedna! My! Bedna! My se rádi bavíme, každý člověk se rád baví. Ale proč? Proč si každý rád? Prostě je to vrozený člověk. Ale ty říkáš. Až se nebylo bavíme americký filmy. Každý tráví 63 trestných činů, 15 vražd. Oni si myslí, že že máme strach, ale takhle to není. To není normální tohleto. Vy se na ty... Rytí, ty se na ty filmy nekoukáš se na ty americké filmy. Jsem na ně hrozně moc rád. No. Ovečky je stále dost blbnutý, co prostě... Oni jsou pěkný. To prostě, jo. Ale když si koukáš na ty No co? Až po uši. Hovno dokumentář! Nevej. Já tě mám dokumentář! Kolik dokumentů jsi díval? A tam poslední Vidí na to! Ne. Podívej se na to! Podívej se na to! Ale každý si z toho veme něco a prostě není dobrý to, prostě ten my si prostě z toho veme A to bych... První třetina na Dívej se na to! Když vy se na ně díváte, tak jste u toho u té televize od rána do večera. Ale určitě prostě prostě to tak udělal už prostě to potom... Víte, co ty lidi chtějí? No, tak jdeme to po mně sebe. Víte, co ty lidi chtějí? Když se řekne, prostě neví, tak Nevej. na to se vykašle, když se prostě ty lidi neví, Ne, oni nepochopí, že oni tam nesmí na televizi celou dobu a nám tady budou stát něco. No jasný, no, budou. Ale prostě poslouchej, tam se draží na rádo. Ježišmarja, rej. Užívej demokracie, draží na Rečí si vole... Co to bude na rádo? To, co chtěl Hitler, vole. To, co chtěl Hitler. Neříkej mi, vole. To Mussolini, a já nevím, kdo všichni to chtěli. To bude jedna jediná... Mati, ty vole, nenechaj mě tady zničí. Chápeš to? Prostě jedna jediná ráda, je nesmysl. Ale když to vzniká, já tomu věřím. Ale Evropská unie vznikla a bez něm